Vítězslav Lamar ze sociologické solidarity. Takže já jsem se chtěl jenom zeptat, jak velká je šance, že se vlastně nějaká ta regulace toho finančního sektoru vlastně prosadí i v těch mezinárodních, i v těch oficiálních vlastně institucích. Nebo do jaké míry i se třeba ty sami vlády těch jednotlivých velmocí vlastně o to snaží, protože mi přijde, že po té krizi už jim musí být jasný, protože ten finanční sektor je velice vlastně asi ten nejzranitelnější sektor celé té ekonomiky. Má ještě někdo nějaký, nebo tak přemýšlejte, prosím o odpověď, nebo o reakci, nebo máme tam nějaký, tak prosím. Novák, nezávislý, nebo nezúčastněný, nezapojený, chci se ptat, je tam velký nepoměr peněžní zásoba versus reálné statky. Co to bude mít za následek? Hyperinflaci? Tak já nemám dotaz, mě teďka napadlo v souvislosti s tím, co říká tady kolega. Nějak se zapomnělo na Miltona Friedmana, vzdálené mládí. Byl Friedman víc uctíván jako neoliberální, jako vlastně vrcholný teoretik, jak vlastně je třeba řídit měnu, že? A vždycky centrální banky měly za úkol, aby právě regulovali emisí toho oběživa, té likvidity, aby regulovali inflaci a ceny a já nevím co všechno. A to se úplně vymklo z ruky. Přece ty banky, dneska centrální banky obhospodařují teda dejme tomu, já nevím, 3% toho objemu peněžního. A kdo to připustil, nebo jak tomu vůbec mohlo dojít, že soukromé banky můžou emitovat neomezené množství peněz vlastně s tímhle způsobem. A podle Friedmanových teorií by měla být hyperinflace. Vždyť je strašný přebytek peněz, ne? A teď ještě, už jsem u řeči. Tady je dobrá ta myšlenka Stiglitzova teda vytvářet nějakou tu centralizovanou světovou, bych řekl, banku. Snaží se paní Merkelová to udělat aspoň v Evropě, jo? A náš Stiglitz na Hradě, ten je zásadně proti tomu, takže je to přece evidentní, že právě takováto evropská centrální banka by v tom mohla aspoň v Evropě hodně udělat. Prosím. Takže ta první otázka, ty šance. No ještě před několika měsíci bych řekla, že ty šance nejsou moc velké, ale přece jenom dochází k určitým malým pohybům. Není to teda žádná sláva, to fórum G20, o kterého se hodně slibovalo, nedosáhlo nějaké zásadnější schody. Tam od počátku byly obrovský neschody a napětí mezi Německem a Spojenými státy, mezi jejich přístupem, kdy Německo symbolizuje, řekněme, nějakou měnovou disciplínu, jestli to tak můžu říct, když to Spojené státy jsou země, která běžně monetizuje svůj dluh, která provádí velmi netradiční měnovou politiku a konec konců dělá to, protože ani nic jiného nezbývá, když ty efekty nejsou takové, jak si zdaleka myslel. To je úplně odlišný přístup hospodářské politice. Nicméně, trošku se něco děje. V Mezinárodním měnovém fondu, když se to USA hodně nalíbí, probíhá reforma a posiluje se hlas těch nově rozvíjejících se zemí. Čína má větší kvóty, větší hlasovací práva. Je tam pořád veliký nepoměr, ale trošku se na tom něco dělá. Pokud se teď zavede teda opravdu ta FTT v rámci eurozóny těch 11 zemí, tak to taky bude určitý přínos. To znamená, něco trošku se děje, je to stále velmi nedostatečné a je to hlavně proto, že ty politické elity jsou velmi často spjaty s těmi finančními. A teď nemyslím, jako, že by jim vládli, spíš obráceně. Krásně je to vidět na působení jedné velké finanční korporace, která se jmenuje Goldman Sachs. Goldman Sachs je proslulý nejen tím, že to byla jediná banka v USA, která na krizi vydělala, to za A. A za B byla vždycky proslulá tím, že vytvářela takové recyklující se elity. To znamená, většinou to bylo americké ministerstvo financí, Mezinárodní měnový fond nebo Světová banka, Goldman Sachs.
Jo, v tomhle různým pořadí prostě, jo, ale jako tohleto trojkolečko stejných lidí, když se podíváte na kariérní prostě soupisy všech těchhletěch MMF vysokých, tak vždycky tam najdete prostě, že tam někdy byli. Stejně tak víte, že nedávno kolovala taková mapka, kde všude má Goldman Sachs své vysoké politiky, a ne, nemá jich málo, a zkouší to i u nás, že? Taky by chtěli, aby tady prezident byl Goldman Sachs. To znamená, ten vliv třeba téhleté finanční korporace je enormní. Enormní opravdu. A konec konců, málo kdo ví, že to byl Goldman Sachs, který pomáhal Řecku falšovat jeho účetnictví? To málo kdo ví. A málo kdo taky ví, že Goldman Sachs byla ta firma, která si vymyslela CDS, což je speciální derivát Credit Default Swap. Já to nebudu tady vysvětlovat, ale je to něco zhruba jako sázka na bankrot. To znamená, že víte, jaký je pravý stav Řecka, pak půjdete na finanční trhy a budete sázet, že z bankrotu je hezký, že? Ať tak, či tak vždycky vyděláte. Ale něco se trošku děje, je to pomalý a je to málo, rozhodně, jo? Ale řekněme, že trošku to více jde do povědomí. Tak, peněžní tvorba, reálná ekonomika, hyperinflace. Tohle je docela častý argument, především těch, kteří velmi silně kritizují politiku Fedu nebo Bank of England, to znamená to takzvané kvantitativní uvolňování. Máte pravdu, že za normální situace by to tak bylo. Ale ono by to tak bylo, kdyby ta finanční sféra a ta reálná ekonomika se více propojily. Problém je v tom, že oni se až zas tak nepropojují a ta finanční sféra sice si bere z té reálné ekonomiky, ale moc jí zpátky nevrací. To znamená, že ona si vytváří ten svět sám pro sebe, ve kterém se jí daří tu a tam vytvořit ty zisky a samozřejmě ty bubliny a potom ty různé další poruchy. Jo? To znamená, jakoby to spojení jde jedním směrem, ale už omezeně jde druhým. Stejně tak za situace krize a splácení dluhů si myslím, že hyperinflace je něco, co příliš nehrozí. Je to typicky německá obava. Jo? Německo třeba, když jste hovořil o té Evropské centrální bance, Německo je velmi silně proti tomu, aby Evropská centrální banka nakupovala, což dělá, teda jo, od minulého roku, Draghi, jako šéf ECB, tak je velmi silně proti tomu, aby nakupovala dluhopisy těch postižených zemí na sekundárním trhu z jakoby iluzí nebo prostě s představou, že to vyústí hyperinflaci. Ale problém je v tom, že nic lepšího není na skladě, takže se to dělá stejně. Takže já si myslím, že tohle jakoby není úplně aktuální, protože ta obrovská likvidita nemá zájem mocí do reální ekonomiky, protože jakoby už není, jakoby ona nemá zájem tam investovat, leda do nějakých komoditních indexů, a to zase není úplně reálný, jo. To znamená, že by tam byla ta hrozba hyperinflace nějak silná, si myslím, že tolik ne. No, Friedman samozřejmě byl monetarista primárně, jo. Inflace je vždy a všude peněžním jevem, on začínal každou druhou větu tímhle, ale je pravda, že tady asi s tímhle tím by úplně nesouhlasil s tím, co se děje, to určitě ne. Možná ten základní problém je v tom, že právě ta politika deregulace, která se stala jedním z těch pilířů toho neoliberálního směřování od těch 70. a 80. let, vedla k tomu, že se velice rozplizlo nejenom to rozdělení peníze finanční aktiva, ale tím i logicky banka a nebanka. To znamená, že dneska tady máme spoustu finančních subjektů, které jsou de facto banka, ale ne jakoby de jure, a tím pádem jakoby se vymykají tomu dohledu bankovnímu. To znamená, že skutečně ta centrální banka už ztrácí přehled nad tím, kdo vlastně jak poskytuje, a tím pádem ta její regulativní role je strašně omezená. Ona je de facto nejdřív nemožná, ale je velmi obtížná, protože prostě se vám tady rozvinula spousta finančních penzijní fondy, investiční fondy, hedžové, jak už jsem říkala, a tím pádem jakoby ty páky na tom, no teda je bankovní licence, že? Ty páky na to jakoby se nedostávají a taky to dlouhodobu bylo považováno za přínos. To znamená, říkalo se, že typicky 80. léta, prostě to je ta správná konkurence do toho finančního sektoru a tam budou ty výnosy a tam to nakopne tu ekonomiku. To znamená, ono to bylo bráno dlouhou dobu jako finanční inovace. Bylo něco pozitivního. Jo? I ty Spojené státy, prostě ten Fed, už jsem říkala, že tam v roce 2007, prostě my máme náskok, že? Jsme zase vepředu a vymysleli jsme něco úžasného. Teď samozřejmě to dávat zpátky bude obtížné. Hovořila už jsem o té centrální bance, možná ještě jedna iniciativa, kterou tam má taky ten Stiglitz a paní Zukajovny se má taky tam zmiňuje. A to je ten problém too big to fail.
Od 90. let se ten finanční trh strašným způsobem zkoncentroval. Znamená, obrovský finanční instituce fuzovaly a vytvořily prostě konglomeráty, kde je bankovnictví klasický a spekulace a kde je investice a peníze, prostě všechny pod jednou střechou. Znamená, vytvořily se obrovitánský koncentrované instituce, které se potom teda totálně vymkly jakýkoliv regulaci a zároveň vytvářely a vytvářejí systémové riziko. Jo, protože ve chvíli, kdy se tomuhle něco stane, tak to ohrozí celý ten finanční systém, který potom na sebe teda přibírá stát a hraje tu roli toho věřitele poslední instance a pak to zaplatíme my z daní. To znamená, jeden z těch návrhů té Stiglitzovy zprávy je tyhle ty velké giganty rozbít a oddělit ty jednotlivé sféry, to znamená dát klasickou funkci spořící banky, tu konzervativní, normální, běžno spekulativní, buď zvlášť, nebo ji úplně zakázat, od toho dát ještě investiční dohodový projekt, jo. Prostě rozbít to na menší části, protože jakmile prostě je takový finanční gigant, to splňuje tu kondici, prostě too big to fail, tak ty podmínky pro to, prostě kdyby ten stát potom je ve špatných podmínkách a nemá moc na výběr, než začít s nějakým zachraňováním, který se potom přeleje do veřejného dluhu. Typickým případem je Irsko. Prostě Irsko si nechalo prostě nakynout svůj finanční sektor, který teda pod náporem krize se mu začal hroutit a před dvěma lety prostě podnikl velkolepou záchranu svého finančního sektoru a stálo ho to třetinu HDP v jednom roce deficit. Třetina HDP deficit v jednom roce, to je něco, z čeho nedosáhnete, ani když vás bombardují téměř. To, jako to už ani není válečný stav, to je skutečně něco jako úplně specifického. To ani ve statistikách se tohle jako málo kdy kde najde, abyste jako udělali jako třetinový HDP deficit za jeden rok. Jo. A Irsko, která byla země, která víceméně neměla žádný problémy s veřejným dluhem, se okamžitě prostě vylítla k zemím, které jsou postiženy tou dluhovou krizí taky. Můžu ještě jednu otázku? Jakou roli v tomhle hrajou ty ratingové agentury? Ty přece mají obrovský vliv na tu velikost a splatitelnost těch veřejných dluhů. Co je to vlastně za subjekty? Jakou mají platnost nebo oprávněnost a proč se jim věří? Já to nechápu. Nějaký další dotaz? Vy jste říkala ten poměr plateb mezinárodního obchodu 98%, vlastně ty spekulace jenom 2%. Za reálné statky, jsem to dobře poslouchal. A tam já vidím ten nepoměr. Jednou dřív nebo později přeci ten finanční sektor bude chtít ty své peníze za ty reálné statky vyměnit. To znamená, to je trošku jako zásky a rosty. Jo, tam já vidím to nebezpečí, tady ten hyperinflace. Ještě nějaký? Tak prosím, tam vzadu, pan. No, že Česká republika má jako dosti příznivý ten rating, že jo, na který si půjčuje. Já se domnívám, že to je odměna za tu věrnost jaksi tomu angloamerickému bloku finančnímu, kterou projevuje teda naše vláda, že jo, ne, jako my. Můžete mi to potvrdit? Můžeme. Takže k té otázce, že to bude chtít vyměnit, teď jste to úplně fantasticky vyjádřil. To není otázka hyperinflace, podle mě, no. To podle mě není způsob hyperinflace. Ale že to budou chtít vyměnit, to jste řekl fantasticky. Proč si myslíte, že je teď tak obrovský tlak na ty země, aby začaly splácet ty své dluhy? Myslíte, že předtím neměli před 10-15 lety? A samozřejmě, že měli. Jenže ti aktéři ví, že ta situace je špatná, že prostě jako i ti méně inteligentní z nich už jako si začínají uvědomit, že tohle prostě není obyčejná chřipka, která přejde. Takže dokud to jde, tak prostě chtějí mít to svoje zpátky, nebo to, co si myslí, že je svoje. Proto je tak ten obrovský koncentrovaný tlak najednou. Jo. To není žádná náhoda, že jako najednou u nich propukla iracionální panika. To je důsledek velmi racionální úvahy. Jo, chtějí mít tu svoji libru masa, dokud to ještě jde. Jo, takže to je velice, velice dobrá vzpomínka. Ratingové agentury. No, ratingové agentury dávají rating neboli hodnocení
spolehlivosti zemí, firem, my se teda budeme držet těch zemí, což je případ, který jste zmínil. Ten trh ratingových agentur je velmi specifický několika rysy negativními a také proto se v rámci Evropské unie uvažovalo o tom, že by si udělala EU vlastní ratingovou agenturu nebo že by se nějakým způsobem začaly regulovat. Ten problém je za A v tom, že ten trh těch ratingových agentur je malý, je to typický oligopol, vlastně tam jsou tři velcí hráči. Teď je to možná dohromady, teda. Ale prostě tři velké agentury, které jsou víceméně velmi propojeny teda s tím americkým prostředím. Druhá věc je, že to se projevilo hlavně na tom trhu s těmi novými produkty, na tom trhu se sekuritizací, to znamená, kdy se z hypoték vytvářely a dalších úvěrů, vytvářely balíčky, kde se pak prodávaly jako speciální cenné papíry. Asset-backed security se tomu říká, jakoby cenné papíry kryté aktivy. To je hodně zvláštní zkratek v tom finančnictví dneska. Tak vlastně ty ratingové agentury se ocitly v pozici klasického morálního hazardu. To znamená, hodnotím někoho, kdo mě platí. Což není teda úplně ideální. Takže to se taky ukázalo, že to je samozřejmě problém. No a jaká je ta jejich vazba ke státům? No, já myslím, že tady z hlavních problémů je, že ratingové agentury mají obrovskou moc, protože jsou velmi silně spjaty s různými finančními skupinami. Ale za své jednání, které je opravdu dosti zásadní, nenesou žádnou zodpovědnost. To znamená, ve chvíli, kdy třeba někomu sníží rating, tak to vyjadřuje jakoby třeba znepokojení, že ta země se blíží defaultu, nebo teda selhání. Bankrot není úplně správný říkat u státu. A tím pádem se stane co? Zvýší se tomu státu okamžitě na těch finančních trzích riziková prémie, že jo? A on se skutečně dostane blízko tomu defaultu. To znamená, že ty ratingové agentury mají vlastně moc vytvářet sebesplňující se proroctví. A to už je opravdu hodně závažný problém. Když si odmyslíme takové ty vazby, o kterých se uvažuje právě teda ratingová agentura, její vazba na třeba Goldman Sachs a podobně, a nebo takové ty úvahy, když ty nedáš tenhle rating, já půjdu za tohletou a tato dá, protože jste tady jenom tři a prostě potřebujete vydělávat, jo, což samo o sobě je problém. Takže o těch ratingových agenturách se taky hovoří hodně, problém je teda v tom, že prozatím se v tomto ohledu nic moc neudělalo. Jedna z mála výjimek je, myslím, Čína, která má svoji ratingovou agenturu a která při svých ekonomických úvahách neposlouchá Moody's, Standard & Poor's, Fitch. Je tomu ale i proto, že prostě Čína uvažuje v dlouhých časových horizontech. Jako 10 let pro Čínu není žádná doba. Kdežto typický finanční trh se orientuje prostě čtvrtletí a vyplácí se bonusy. To jsem možná ještě neřekla. Jeden z problémů, já to řeknu, že to zapomenu. Jeden z problémů toho finančního trhu, to souvisí s Enronem a vůbec jakoby s tou finanční inovací, je zavedení účetnictví mark to market. Neboli účtujeme ceny, které jsou na trhu teďko. Jo, což vám umožňuje vyplácet si zisky jakoby, jako do kapsy, jako materializovaně pro manažery, na základě, nebo bonusy, na základě zisků, které někdy budou, ale nebo taky nebudou. Jo? To je úžasný systém. Vymyslel to člověk, který řídil Enron, který víme, jak dopad. Jo? Ale zase, to je jeden prostě z principů, který v tom finančnictví se prostě stále objevuje. Jo? Prostě se otočí rychle, prostě každý čtvrtletí a tímhle tím způsobem. A teď si vemte, ale že oni nereflektují jakoby jenom ty tržní očekávání, rozumíte mi? Oni nejsou pasivní aktéři, to je jako u toho kurzu. Oni mají takovou sílu, že jsou schopni si ta očekávání sami vytvářet. V tom je ten problém. Takže nejenom, jako, že vy odhadujete budoucnost, to by ještě nebylo tak hrozný, ale vy si dokážete svůj koncentrovanou silou vytvářet na míru. To je problém. Tady ještě byl dotaz od pána Sadu, že Česká republika má příznivý rating, jo, a že to je ta odměna za věrnost. No tak bezesporu. Kalousek dostal tu cenu za nejlepšího ministra financí pod sluncem, ne právě od nějakých těch... Je to prostě cena od finančních skupin, které hodnotí tzv. Emerging země. No a co tam asi hodnotí, že jo? To, jak se žije lidem, to je skutečně netrápí. Finanční sektor hodnotí to, jak se mu dělá prostor. Že jo, to znamená, jak se mu vytváří možnosti, aby mohl vlézt tam, kde kam dříve vlézt nemohl. Mohlo to být třeba privatizace bank, ale ideální je samozřejmě penzijní systém, jo? Tak to je krásný. A hlavně je to geniální v tom, že tam máte budoucí zisky, jo? To znamená, vy privatizujete budoucnost.
To je geniální, geniální to. Jakoby, rozumíte, jako, že se nespokojíte s tím, že rozkradete něco, co je teďkom tady, to už jako málo, vedete do budoucnosti. Že děláte prostě prostor pro třeba církevní instituce, další krásný příklad, jo, prostě proto, aby ty finanční skupiny prostě získaly jaksi větší část, nebo pokud možno všechno z toho koláče. No a za to potom samozřejmě následuje odměna. Typickým představitelem takových těchto dárečků byl třeba ruský ministr Kudryn, ten taky dostal tuhle cenu. Jo, a prostě ve chvíli, kdy Rusko zavádělo rovný daně a tyhle ty věci, tak prostě jako byl odměněn, jo, to znamená, to nemá co dělat s nějakou spolehlivostí země a podobně, samozřejmě. To je prostě jaksi vyjádření, jeho odměna za dobré služby vůči klientele, asi takhle bych to řekla. Tak prosím, máme šance na další dotazy. Tak prosím. Tak já se ještě zeptám, když by se povedlo vlastně prosadit třeba nějakou regionální lokální měnu, tak nehrozí tam potom, že ty spekulanti vlastně s tou lokální měnou budou spekulovat podobně jako s těmi ostatními měnami, nebo je tam nějaká zábrana proti tomu, aby se to nedělo? Ještě nějaký dotaz? Zatím ne, tak možná zodpovíme tento. Já se moc nedokážu představit, jak by se z lokální měnou spekulovalo, když pravda, že ta fantazie spekulantů dneska je opravdu velká. No to opravdu souvisí i s tím, že mají velice široký pole působnosti, což teda nikdy dřív nebylo. Ta lokální měna je postavená na záporném úroku. To znamená na situaci, že ta měna, jakoby její hodnota nemůže růst, ale naopak se ztrácí tím oběhem. To znamená, je tam vlastně motivace, aby byl rychle oběh peněz. To znamená, aby vy jste tu měnu nechali kolovat v té dané lokalitě a podporovali tu ekonomiku, pak se dají stanovit různá pravidla, prostě kdo ji bude přijímat, jestli to bude třeba lokální zemědělství příklad, nebo prostě lokální řemeslníci. Takže právě jakoby v tom záporném úroku a v těch pravidlech, kdo ji přijímá, se myslím dá poměrně zabránit tomu, aby se stala nějakým spekulativním terčem. Hlavně ty lokální věci, jako podle mě by je až zas tak podle mě nezajímaly, jo, to by bylo moc úzký pole působnosti, ale to je můj odhad, možná se pletu, ale neznám případ, kdyby se tohle stalo. Tak jestli nemáte nikdo žádný dotaz, zatím nechám přemýšlet, já jsem si jeden připravila nebo několik pro tyto potřeby. Mě zaujal teď nedávné době v pár dnech zpátky ekonom Miroslav Ševčík, vrátíme se trochu do Čech, prohlásil o ministru financí Kalouskovi, že je daňový talibánec. A mě by zajímalo, jaká je jakoby logika těch škrtů, které jdou ruku v ruce za zvyšováním daní. Takže to není úplně moc jako neoliberální strategie. Že i těm takovým neoliberálům jako panu Ševčíkovi se to nelíbí. To je ten Ševčík z Vysoké školy ekonomické. Ano, ne, já bych ještě upřesnila, my jsme viděli přesně pan Ševčík v roce 89 kandidoval do UVKSČM, jo, jsme viděli, jako co je to za člověk. Ale je to jinak kovaný neoliberál, samozřejmě. A to dogma, který měl v tom marxismu-leninismu, si přenesl dál, akorát místo rudý je to modrý, ale jinak je to jinak jako si, téměř jaksi charakterově pevný v tomhle ohledu. Já si myslím, že lidi jako Ševčík mají docela dobrý čuch na to, když se jako lámou poměry. Takže možná... To se chystá, jo. Možná v tomhle ohledu se snaží jako už si přejít do další fáze své kariéry. No já si nejsem jistá, že to je úplně neoliberální, protože neoliberálové sice hovoří o tom, že by si měli snižovat daně, ale hlavně na ně přijme. To znamená na ně fyzickým osobám a na ně korporacím, kteréžto u nás patří mezi velmi nízké v rámci vyspělého světa i v rámci teda Evropské unie. A že by neoliberálům vadilo zvyšování degresivní daně, která nejvíce dopadá na ty nejchudší, to nemám pocit, že by jim to zase vadilo. Já myslím, že měl na mysli taky tu daň pro ty vysokopříjmové skupiny. To tomu určitě vadí, protože tam nejspíš sám spadá, takže to beze sporu, protože v pojetí neoliberálů jsou daně trest za úspěch, to je ta retorika, kterou Kalousek často používá. Jo, takže jakoby je to trest za to, že byli lepší, chytřejší, pilnější než ostatní a samozřejmě svého bohatství dosáhli nejenom zcela poctivými cestami, ale hlavně úplně sami. Jo. To vždycky říkám,
ti podnikatelé, kteří mají pocit, že jako úplně sami a že žádnou společenskou infrastrukturu nikdy jako nepotřebovali, tak jim navrhuju, aby zkusili to, jak jsou prostě jedineční a jak výborně podnikají, aby to třeba mohli vyzkoušet na východní Sibiři, tam je žádná společnost obtěžovat nebude. Já myslím, že začínáme mít jedno z nejvyšších DPH v Evropě. No, takhle, my máme hodně vysokou tu takzvanou základní sazbu, tu máme opravdu enormně vysokou, to jakoby ta vyšší, ta může být ještě vyšší klidně, někde jsem, že 25, jo, ale my máme hodně vysokou tu základní, která je prostě na ty potraviny. Tady většina evropských zemí má různé výjimky, je tam řada sazeb. Já vždycky, když slyším zámečníka, vykládá, že je ideální mít jednu sazbu, tak to je prostě takový blábol. Existuje jedna jediná země v EU, která má jednu sazbu DPH, to je Dánsko, to je pravda. Jenže Dánsko má taky progresivní daň z příjmu fyzických osob ve výši přes 50%. Jako jo. Tak to nevím, jestli by tohle u nás chtěli zavádět. To znamená, že skutečně většina zemí má ty sazby, někdo má i nulu, prostě s různýma výjimkama, je 4, 5, 6%, u nás to je těch 14-15 uvažovaných, že? Tak to už je samozřejmě velký rozdíl. Jinak koho by to zajímalo, tak všechny tyhle ty sazby i s vývojem, abyste si to mohli sami ověřit, tak vydává Eurostat publikaci, která se jmenuje General Taxation Trends. Je to zase taková ta PDF-ková, samozřejmě zdarma, a tam najdete právě strukturu daňovou nebo daňový mix jednotlivých zemí, je tam daňová kvóta jednotlivých zemí, takže uvidíte, že Česká republika patří se svou daňovou kvótou k nižší třetině, takže vůbec neplatí, máme vysoký daň, ale ten daňový mix je špatně nastavený. U nás je hodně jakoby degresivní, to znamená, ten daňový mix je zaměřený na tu nejchudší nebo na ty středně příjmový a nižší kategorie. Jo, když to prostě nemá v sobě tu progresi, která třeba se někdy vyjadřuje i majetkovýma daněma, to nemusí být nutně progrese sazbová, ale být majetková. U nás majetkový daně de facto neexistují. Takže tam si právě můžete hezky jakoby porovnat ty jednotlivé země a teda i ten daňový mix, daňovou kvótu, vliv pojištění a tak dále. Tak prosím, máte šanci, Vlasta Hábová? No já teda, jestli už není víc studijních dotazů, tak já bych se vrátila ke svým přízemním dotazům, jak je mým zvykem v posledních měsících. A kamarádka, nekamarádka, položím nepříjemnou otázku. Finance jsou samozřejmě srdcem ekonomiky, který rozvádí tu peněžní krev k tomu, aby ekonomika nějak fungovala. A co by tedy Ilona poradila naší příští levicové vládě, jaké možnosti bude mít, aby v této sféře nastartovala, nebo prostřednictvím této sféry nastartovala obnovu našeho národního hospodářství. Máme nějaké šance? Nebo se taky domníváš, jako mě odpověděli sociální demokrati na TikToku Cesta, že by museli dělat stejnou politiku, jako dělá Kalousek? No já jsem taky teď slyšela, to říkal, že nemůže snížit DPHčko směrem dolů. To jsem si říkala, tak to je motivace přesně před 17. listopadem. To už oficiálně Sobotka potvrdil. Že nemůže snížit DPHčko dolů. To nesnížej dolů. Tak to je motivace pro to, aby člověk volil, teda skutečně. Jako. Máme-li my nějaký program, který bychom mohli navrhnout levicové vládě, aby v této oblasti, protože jestliže se to ve financích nenastartuje, tak ekonomiku neumí. Poslouchej mi, Mátka. No. Jenom k tomu DPH, tam samozřejmě je ta úvaha, že ta elasticita směrem nahoru je vždycky jiná než dolů, jo? To je sice pravda, ale ono to hodně taky vypovídá o té struktuře trhu. No, když máte oligopolní trh, který je nekonkurenční a ovládaný třeba zahraničními firmami, tak samozřejmě budete mít problém je donutit, aby jakoby promítli tu sníženou sazbu do cen. Jo, ale to potom ale ukazuje na mnohem hlubší problém naší ekonomiky. To není otázka daňová, ale otázka strukturální. A tam potom může zasáhnout stát prostě silnou kontrolou, respektive by měla teda. Tak a teď k tomu, co je potřeba udělat. Tak já si myslím, že v první řadě se potřebujeme podívat na to, jak funguje centrální banka a jakým způsobem jsou jmenováni jaksi členové. Myslím, že by to neměla být otázka prezidenta, měla by to být otázka minimálně na parlamentní půdě s debatou a myslím, že by se měl změnit zákon o centrální bance, že by centrální banka měla dostat za úkol sledování komplexně ekonomiky a ne pouze prostě používat to inflační cílování, který má dneska. To znamená udělat minimálně to, co navrhuje Stiglitz, to znamená začlenit tu centrální banku a dát jí odpovědnost za to ekonomické dění s tím, že samozřejmě
je tam konzultační nějaká povinnost a že by ty politiky fiskální, strukturální a monetární měly táhnout za jeden pro vás. Když jsou proti sobě, tak se většinou vynulujou a je to k ničemu. Tak, druhá věc, kterou budeme potřebovat, nebo taková ta jedná lokální, to jsou ty naše lokální měny a výměnní kruhy a tak dále. To je prostě taková ta emergency, když je nouze nejvyšší, je to věc, která funguje. Měli bychom si ji vyzkoušet z důvodu osvětových i praktických, protože to učí lidi vůbec to, jak vypadá ten jejich region a jakým způsobem změní tu strukturu. To znamená, je to báječný nástroj na poznání ekonomické struktury regionu a toho, kde je slabý místo a kde tlačí bota. Protože v té lokální měně v tom oběhu to poznáte okamžitě. Takže to je taky věc, která zasluhuje minimálně teda osvětu a v ideálním případě pár projektů na rozjezd. Další věc, kterou budeme potřebovat, je přestat s diskriminačními zákony na alternativní bankovnictví, typicky družstevní záložny. Jejichž image teda byl značně poškozen, ale poškozen samozřejmě záměrně. To znamená, ano, regulace tam být musí, jednoznačně samozřejmě, to jako všude v tom finančnictví. Ale prostě jako když kapitál základní 35 milionů, tak to jako co to má co dělat s družstevní záložnou. Třetí věc, kterou potřebujeme, jsou regionální banky. To je to, co tak rozčílilo Mertlíka, když jsme byli na té konferenci odboru. Honzík se mě tam zastal, takže se tady směje. Regionální banky jsou zase výborná věc na podporu regionálních projektů. Je lepší, když to je z regionu než z centra. Region by to měl znát líp. To, že tam musí být kontrolní mechanismy, to, že to musí být otevřený, a že tam musí vědět, co se děje, to být maximálně participační, to je jasný. To, že je to riziko rozkrást, no, pane bože, to je u všeho. Já prostě musím mít vždycky u všeho nastavený mechanismy tak, abych to maximálně stížila. Když si jako řeknu, že se všechno rozkrát, tak nemůžu dělat nic. Tak to jako sedím a jenom čekám a koukám. No. To znamená, musím najít ty mechanismy, které fungují. Konec konců máme na to dneska už dobrý systémy. Piráti mají spoustu dobrých věcí, navrhujou. Máme i systémy Open Data. Slováci s tím dělají spoustu zajímavých věcí, takže tady tímhle tím směrem určitě. A ta demokracie ekonomická by se měla dostat i do té sféry těch participativních rozpočtů, jak na té úrovni lokální, tak třeba i regionální. Já osobně jsem příznivcem i částečných daňových asignací, to znamená dát tu možnost rozhodnout, a když jsem u těch církví, tak prostě ať si ty církve platí věřící a pak bychom hned zjistili, kdo má kdekoliv peněz, že? A samozřejmě, to jsou takové ty kreativní návrhy, jo, který si asi myslela, ale samozřejmě tady jsou obrovský jiný problémy, který teď ta vláda vytvořila a který se musí zvrátit v maximální míře. Hlavní teda, nebo jeden z těch nejdůležitějších, je otázka vůbec zahraničních bank, těch zahraničních dcer. To znamená to, že dcery tady vytváří obrovský zisky a ty zisky odplouvají do zahraničí. A teď nejsou žádný malý cifry, když se podíváte prostě na ty zisky, ještě na ty úroky a dividendy a to všechno dohromady, tak prostě vám to je skoro 10% HDP, jako to už přestává být legrace. To znamená, tady s tímhle tím něco udělat, ale tohle je spíš téma zase na tu evropskou úroveň. Jo? To znamená, a upřímně řečeno, pokud já vím, nebudu prozrazovat své informační zdroje, ale pokud já vím, tak řada těch bank má několikero specifických výkazů, to znamená, jedny výkazy má interní a jedny má ty, co dává centrální bance. To znamená, ten odliv zisku bude pravděpodobně ještě větší, než ten oficiálně vykazovat. Dá dupnout si na ty banky a podívat se jim pořádně účta, jo? Co se tam děje. A pokusit se minimálně prostě v Evropské unii, nebo alespoň těch sousedních zemí, myslím, že třeba Fico by určitě na tyhle věci slyšel, pokusit se něco udělat s tím odlivem zisku. To je taky závažný problém. No a samozřejmě penzijní reforma. Hodně záleží na tom, kolik lidí do toho vstoupí. Přímě řečeno, po vysvětlování profesora Vostatka si myslím, že do toho může vstoupit jedině někdo, kdo má IQ 80 a nižší, ale stát se to může, hlavně vám to oslabí ten průběžný pilíř. To je ten základní problém. To znamená podívat se na Maďarsko, Polsko, Slovensko, případně na Argentinu a prostě ty fondy vyvlastnit. A udělat to rychle, než tam budou akumulovány velký cifry, až bude problém. Jo? Znamená, to je jedna z těch priorit. Dostat to pod státní kontrolu průběžný pilíř. Maďaři to udělali, tak můžeme konec konců taky. Jako jo, MMF se mohl stekat, jak chtěl, a prostě Orbán to provéd a Cristina de Fernández v Argentině s nima zametla taky. Takže ono to jakoby jde, akorát prostě se nesmíme bát. Samozřejmě, pokud prostě tady máme představitele, kteří se neustále bojí všeho a čeho, tak je to těžký. Ale jakoby, že by to bylo nemožné, to zase rozhodně ne. Tak určitě jsem ještě něco zapomněla. Samozřejmě ty různý finanční transfery, ale cíkelně si tyhle ty věci prostě maximální možný míře zvrátit zpátky. Jo? Takže jakoby opatření, řekněme, charakteru defenzivně zpět, tak ofenzivně dopředu.
A ve všech těch případech se de facto máme co opřít o nějaké zahraniční zkušenosti, je z čeho se poučit, čerpat, kde udělali chyby, aby jsme neopakovali úplně zbytečný. Jo. Takže to jakoby není nějaký úplně krok do neznáma, je prostě najít v sobě tu odvahu a říct, jo, jdeme do toho, že jo, ale taky to musíte mít nějakou politickou elitu, která tohle umí. Jo. Máme pán vzadu měl dotaz? Já mám přilehlý dotaz, pokud někdy konečně skončí tato vláda, jestli můžeme věřit nebo doufat, že se změní sabotérský přístup ČR k Evropské unii? To je otázka, kdo by samozřejmě vyhrál třeba ty další volby. Já se nejsem jistá, jestli je to úplně sabotérství. Takhle, ty návrhy, které dneska se objevují na půdě EU, je jich mnoho. A já třeba s radostí mám teda velký problém. Mně třeba nevadí bankovní unie. Bankovní unie se mi líbí, protože my skutečně u nás máme nějakých 98 nebo kolika procent zahraniční banky, mimo asi ty FIO, to je taková víc česká. A tím pádem ten celkový bankovní dohled podle mě by nebyl už jenom z tohohle důvodu na škodu. Že to je třeba myšlenka, proti které nejsem. Ale třeba fiskální kompakt, ten bych vám nepodepsala teda ani za nic. Protože to je restriktivní, totálně restriktivní nástroj, stupidní prostě německý politiky ústavně zakotvených vyrovnaných rozpočtů. A pro mě je nepochopitelný naprosto, že sociální demokracie, která prostě protestuje tady proti tomu, co dělá Nečas, to též schvaluje na evropské úrovni. To je pro mě nepochopitelná politika tohle. Takže já patřím k velkým odpůrcům paktu Euro Plus, to je takový to ukonkurenceschopný mesek smrti a stejně tak fiskálního kompaktu. O paktu Evropu jsem napsala, myslím, nějaký články na deníku referendum, takže můžu případně odkázat. No a fiskální kompakt, o tom se taky poměrně dost mluví. Takže tady jakoby, to je snad jediný bod, kdybych udělala to též, co Nečas, ale teda z hodně jiných důvodů než on, z velmi odlišných důvodů. Tady právě paní Johanicová uvádí, že se rodí další instituce, ten Evropský fond stability. To jste myslela? No taky je to součást těch úvah, ano. Který bude nevolený a bude to velmi, velmi mocná instituce a její aktéři nebo zaměstnanci a ředitelé všichni budou mít právní imunitu. To se myslí na všechno, že? Preventivně. No, tak ještě tamhle pán, prosím. Já bych se ptal v té družstevní bance, nebo ten kampeličce. Tam, kde si vidíme na ty polívky, většinou to teda není ta nejlepší polívka, ale je, tak vzhledem k tomu, že během těch 3 let tady bude naprosto ne hlad, to ne, ale budeme už jíst jenom ty piliny a s tím zmatkem a vodu v těch rybách bude jich víc než 40%, tak nám jde o to, že já jako sedlák bych potřeboval teda s někým si pohovořit o penězích. A není to špatný, když například je to kampanička pro 30 lidí, o co jde. My totiž v každé osadě, ve vesnici, ne, ale osadě, ty spadají pod tu vesnici, jim tam odcházilo tam 3 až 5 milionů uhlobaronům a ČEZům. Musíme koupit uhlí, už koks na to nemáme, tak ještě někdy si koupíme tak nějakou elektriku. A my teď začínáme dělat to, že si budeme energii vyrábět sami z českého bambusu. Tady vidíte představitele, že není problém, že to uděláme. Máme tam 150 tisíc seniorů, to jsou podle Volkra topiči elektrárenčtí. A teď jde o to, oni teď budou muset koupit, protože to nařídili nahoře, za 150 tisíc, má cenu jenom 30 ten hotel, za 150 tisíc kotle po roce 2014, aby mohli přijít exekutoři do baráku a říct, vy jste topili pneumatikama. Čili to znamená, my chceme, aby už ten zbytek peněz, co tam ještě je mimo těch 3 až 5 milionů, co odchází, aby také ještě zmizel. A my to nechceme dát. Čili buďme tak hodní, kdo nám pomůže, my se můžeme udělat sami, pochopitelně. Máme Dánsko, byl tady Fajráben, co všechno máme. Ale jestli se do toho máme, paní Jelion, pustit. No, já si myslím, že ten projekt, jestli jsem ho správně pochopila, to jsou jako základní věci, které budeme potřebovat, bez zesporu. Jako, nás nebudou živit jako zemi investiční fondy, jak o tom mluvil Nečas, jako, protože já si myslím, že právě když je takhle zlé, ne, pozor, to on opravdu jako hovořil o tom, že budeme země z těch investičních fondů, jako Irsko, určitě jakoby ty.
A protože neví, co se děje, tak potom... No, že tohle, co vy říkáte, je podle mě základní, protože já právě vidím velkou budoucnost, ať už ta situace bude tak krizová, nebo bude méně krizová. Právě v tom cyklu, o kterém vy hovoříte, to znamená o zpracovávání odpadů a výrobě decentralizované energie. Jo? Takže jako já si téměř nedovedu představit nic důležitějšího, ale samozřejmě, že se tomu budou srdcervně bránit, protože ČES je jaksi dosti velký hráč. Nemějte takový strach. Jo, jako já strach nemám, ale každopádně bude mít, bude si chtít uchovat svůj vliv jako jeden z těch... Máme svoji vlastní mafii. Jeden z těch důležitých kroků bude samozřejmě podívat se na ČES a minimálně organizačně rozbít, jako jo, to bude velice zásadní. A samozřejmě přeříznout ty chobotnicové toky, které má k různým politickým stranám, že? Děkuji. My tady budeme mít příští týden seminář věnovaný speciálně energetice, energie a voda, jako veřejné statky pro všechny a udržitelné. Já bych se zeptal na hlas. Pardon. Už jste se zmínila o tom, jak se sociální demokracie, která s velkou pravděpodobností by vyhrála volby, staví třeba k té finanční ústavě, k těmhle věcem. Jak vidíte teda naši perspektivu v téhle věci, když hlavní opoziční strana se chová takovýmhle způsobem, má takovýhle přístupy? Jaká je vůbec možnost realizovat to, co jste se tady v kostce pokusila říct v našich poměrech? Víte, já si nejsem jistá, že když ta situace bude dále pokračovat tímhle způsobem, sociální demokracie zůstane hlavní opoziční stranou. Já si myslím, že ne. Protože sociální demokracie má tradičně obrovský problém zachytit dynamiku. A tím jako neříkám, že ta druhá strana, kterou teď myslím, že jako to nějak zvlášť umí, jo, ale momentálně tady není jiný aktér, takže jakoby... Při pokračování tohoto vývoje sociální demokracie nebude hegemon nebo dominant levice, chcete-li to říct takhle. To jsem si téměř jistá. No a ta druhá věc tak taky spočívá na nás, abychom prostě dávali ten tlak a ukazovali, že prostě s tímhle, s těmito názory nejsme spokojení. Já sama teda působím, nebo jsem působila, asi už mě vyhodili, já nevím, v nějakých těch komisích sociální demokracie, kde jsem se tradičně silně střetávala panem Mládkem, že? A nyní s panem Mrklíkem, takže mám takovou zajímavou řadu, už která tam proti mně stojí, ale jakoby je to myslím hodně na nás, jo? To znamená, jakým způsobem budeme formulovat naše požadavky a co my budeme chtít, to znamená nestavět se automaticky do toho, my tady pasivně sedíme a čekáme, co vy nám řeknete a prostě říkáme, tohle my od vás chceme. Neuděláte to, fajn, budeme volit někoho jiného, tak si vyberte. Počka. Tak prosím, tam vzadu pán. Jenom takový krátký dotaz. Nepřichází něco inspirativního z Francie, po Holanda? Pro tu českou vlastně. Tak se nemluví, ono se bojí vlastně... Když jsou to vždycky čtyřřádkové zprávičky o tom, že vyhání milionáře do Belgie třeba. Nebo takovýhle věci. Ale prostě pravděpodobně se tam něco děje. Asi. Já se přiznám, že neznám francouzskou realitu tak dobře. Já znám docela slušně Die Linke, mě je trochu bližší to německý prostředí, tím, že taky neumím ten jazyk francouzštím, ale nemám pocit, že by Hollande jakoby splňoval to, o čem bychom my tady hovořili, úplně teda... Jsou tam samozřejmě některé prvky, které jsou sympatické, ale jsou to ty malé korekce, jo. Prostě to je cesta těch malých korekcí, ale není to základní zpochybnění toho systému. Takže jako když budeme chtít základní zpochybnění, tak se musíme podívat na Parti di Gauche a na Mélenchona, což je variace na řeckou Syrizu nebo na Die Linke, jo. Takže já bych spíš šla tím směrem teda. Tím už nezatracuju Hollanda, jsem radši, že vyhrál on, než by vyhrál Sarkozy, ale jako neslibovala bych si o to, že jako nějaký zásadní průlom, jo. To bude několik malých korekcí, které třeba vytvoří lepší atmosféru v té zemi, typu já jako prezident si snížím plát a bohatší zdaním víc, jo, to bez sporu, ale zase, jo, prostě jako když chci někoho zdanit, tak to můžu udělat, ale musím mít prostě tu infrastrukturu pod kontrolou. Znamená, musím mít pod kontrolou otázku třeba daňových rájů a podobně, aby ty možnosti úniku byly omezené. Když jakoby dám sazbu na 90%, tak klidně můžu, ale pak jakoby to nevyberu. Jo? To znamená, musím v kooperaci, ideálně v kooperaci s ostatními zeměmi, prostě tam to, co třeba teďko navrhl k mému velkému překvapení britský ministr financí a Schäuble, když zjistili teda, že je spousta firm, kterých v Británii neplatí ani cent daní.
Starbucks a Vodafone a podobně, tak konečně prostě jako přišli na to, že by bylo dobrý, aby se daně platily tam, kde se vyrábí. Jo? To znamená, dcera platí tam, kde funguje a matku, ať si má třeba na Marzu prostě. Tady vyrábíš, tady budeš platit daně. Je to jako teďko napadlo a že by s tím jako něco udělali. Tak jsem zvědavá, já jsem to o tom mluvila před 2 roky a vždycky, když jsem to říkala, tak se u toho pan Mládek ťukal na čelo, jo? Abyste si jako představili, jakým způsobem se ubírá uvažování sociální demokracie. No, ale tak teďko to napadlo na někoho jiného, tak německý minister financí přece jenom má nějaký vliv, tak doufejme, že z toho něco bude, jo. To znamená, nelze jenom jakoby zvyšovat tu sazbu, ale prostě musíte zabránit těm otokům, to znamená těm parazitickým infrastrukturám, jako jsou právě ty daňový ráje, vnitrofiremní centra, jít do toho účta, že jo, jo. Prostě rozbít tu vazbu matka dcera, prostě tady vyrábíš, tady platíš daně, nelíbí se ti to, vypadni. No, skutečně je potřeba obnovit tu ekonomickou suverenitu státu, no a v ideálním případě je to samozřejmě na území celé Evropské unie, nebo alespoň na většině té Evropské unie. Třeba Velká Británie asi se ve většině věcí nepřipojí, ale aspoň ta kontinentální, aby v tomhle táhla za jeden pro vás, to by byl velký, velký úspěch. Ty daňové ráje napojeny z velké části na Británii. O tom se moc nemluví, ale jo, ty Kajmanský ostrovy, jak se to jmenuje. Ono jich je hodně, já se přiznám, že nevím, jaká je tam mezi nimi propojenost. Je jich opravdu velký množství, oni jsou vlastně něco, něco jako nekalá daňová konkurence. Kypr je daňový ráj a pozor, svýho typu je daňový ráj i Holandsko. Ani ne tak sazbu, jako spíše jaksi podmínkama, který umožňuje pro dividendy a reinvestování zisku a pro nehmotní práva. Tohle perfektně ovládá Tomáš Tužička, to je jaksi jeho téma. A to mimo jiné i vysvětluje to, proč u nás největší investor jako jsou Holanďané. Jo? To prostě jako nejsou Holanďané, to jsou české firmy, které přesídlily do Holandska. Vydávají se za holandský a pak jako zpátky investují v ČR, dělají jako, že jsou cizí a ještě mají nataženou pozoru a chtějí investiční pobídky. Dobrý, že? Myslím, že pan Frolík by o tom ideálně mohl pohovořit. A mluví česky. Už je detail, mají zahraniční značku. Já bych řekl poznámku, ale že ten Kypr taky má teďka druhou krizi. No ale snad ta fiskální ačkoliv tím ráje. To nějak souvisí taky s těma daňovýma rájema pro boha snad ne. Já neznám detailně, jakou má podobu. Fiskální unie. A co jste? Fiskální unie? Fiskální unie, že souvisí s daňovými ráji. Souvisí s daňovými ráji, že? Jistě, ta fiskální unie s tím souviset může, to znamená, že tady byly od Merkelové v roce 2008-2009 určité návrhy, ale já se přiznám, že v tom fiskálním kompaktu teda nejsou určitě. A ty úvahy u té fiskální unie se zaměřují spíše zatím na otázky, řekněme, technokratičtější, to znamená na stanovení jednotného daňového základu, aby to bylo porovnatelné, a na nějaké rozmezí sazeb, to znamená, co by se řeklo, příklad. Daň z příjmu korporací může být minimálně 15% a maximálně 30%, jo, zhruba jakoby úvahy tohohle typu. Musím říct, že přesný postup vůči daním ráno jsem zatím nezaznamenala. Možná o tom nevím, ale fakt jsem zatím nic k tomu nečetla. Patrika Eichler vzadu má dotaz. Mně přijde, že teďka vlastně nejdůležitější politická, nebo nejbližší, nejaktuálnější politická otázka v tom českém prostředí je ta finanční ústava,